Ahojky, tady Savča. Vítejte u dalšího videa. Dneska je to vlog z Lepops koncertu 3.3. v Liberci. Tak jdeme na to. Jo. Takže nejdřív vám povím, co jsem si koupila. Takže koupila jsem si to nádhernou podpisovku Lollipops. Nádherná. Potom tuhle Lollipops samolepku. Mega bra. Lollipops Pop Socket, který si potom dám na telefon. A potom medaily. Nádherná, jakože vypadá, že to je z CD tiskárny. Když se podíváte, to bude vidět. Ale vypadá, že to je z CD tiskárny. A potom teda mám tamhle plakát. Já vám ho ukážu. Vypadá asi nějak takhle. A potom jsem si koupila tričko růžový, limitovanou edici. A měli jenom druhý, takže co jsem měla dělat? No a potom jsem ještě zelený tričko, to nebyla limitovaná edice, ale bylo starý. Ukážu vám fotky. No a to bylo vše, co jsem si koupila. Takže teď si jdem podívat na nějaký fotky a videa. A na meet and greet. Jo, jdeme na to. Ahoj, holky. Ahoj. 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 Takže teď si povíme, jak to probíhalo. Takže okolo 12 hodiny jsme přijeli k budově a potom nás ve 2 hodiny pustili dovnitř a koupila jsem si teda ty věci a nejvíc se mi asi líbí tahle podpisovka, protože tam je Míša proti Annie, nic nemám, ale co teď už mám dělat, že jo, když Annie už je pryč. A potom teda jsem šla čekat jako ke dveřím a tam jsem potkala moje panenko, Anežku a i kamarádku, takže tím tě zdravím, Anežko. Ahoj, Anežko! A no potom nás teda ve 14:35 pustili do sálu, tam jsem byla uprostřed, jako, takže jsem mega šťastná. A koncert, jakože probíhal mega skvěle, holky krásně zpívali, tancovali a ukazovali na mě hodně srdíčka, hlavně Míša. No a potom teda jsem šla čekat na meet and greet. Holky jako si mě pamatovali, já jsem měla úplně tričko jako Ami, to jsem měla na minulý tur. A tepláky jsem měla Anet na minulý tur, takže to bylo mega dobrý. A úplně mi to řekli, jako, že to věděli, že to měli. A to bylo mega dobrý, a jako líbilo se mi dárečky, vyfotila jsem to s každou zvlášť, malinko jsem se s nimi popovídala. Společně jsme se fotili a potom jsem zase šla už jako domů a potom jsem prostě už byla doma a už jsem odpočila, protože to byl super den. Takže tak, bylo to mega dobrý. Moc děkuji holkám, Anežce
A byla tam i Lolinka Bára, Srdíčko Anetka 1 a ještě jedna fanpage. Ale už nevím, jak se jmenovala. Promiň, moc se ti omlouvám, že už si tě nepamatuju, ale to nevadí. Takže to bylo mega dobrý. Jo. A to by bylo vše pro dnešní video. Doufám, že jste si ho užili stejně jako já jsem si užila koncert. A takže se určitě těšte i na další vlogy. Za pár dní, možná příští týden vyjde Ask, takže taky těšte. A já se s váma loučím, takže u dalšího videa čau!